li apro. Quindi mi sto tornando a riavo. Ma non si ode da PC. Che cosa avevo? Dei PC a fai così. Sai, prendi l'altro. Kamo, ti jebe. No, tak tohle ovšem extrém všech extrémů, ty pičo rakovina. To je halus, legit. Ty pičo, jak jsem měl ještě vyjebe. Kamo. Že ty sezóny nemůžou mít 3 měsíce, když na tu, do té hry nic nepřidává, úplně na to mrdaj, kámo. Pičo, kolik je tady lidí? Jak mě to auto trefilo? To auto se dostalo port neblíž ke mně, nebo to co jak bylo? Yes. Jenom ještě někdo tady? A ještě tam je. A spade mnou, co? Ha! Pičo, kámo. Není to ten kokot? Jo. No to víš, jo? Já jsem zapomněl ty piče, že to dá full damage. Dobře. Můžu mě říct, kde jako je schovaný? Čo, já to mrdám. No já to mrdám. Co mám dělat, ty pičo? Kam zdrhnul? Kam zdrhnul? Kam? Jakože kam, ty pičo? Tak nechám jedno a vypaří se prostě do piče, kámo. Vejsnu na něho zase úplně všechno. Já se mě zabije, no, já si, že mě zabije. Přebude mít všechno na laborec do piče. Tam potřebuji dát za 180 let na kou, no? Aha. Borec nemá šíly, jo? Tak to je rip. Jsem nevěděl. To je free potom. 1000 miníček. Tohle to bylo dobrý hospod. Přestaň. Prosím. Přestaň. Nekrenkuj, kámo, bráško. Co to je? Co to má za bazuku? Tu jsem ještě neměl. Naval, dávaj. To bere 2 sloty. Co to je? Takže spleše. To je jak dobrý. Zábavnej fight, no.
Kolikrát mu ještě plánu dát za 37, abych věděl, jako abych se připravil na to psychicky, než mě z toho jebne. Stop, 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 damage, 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 prosím. Jak najebáno reálně. Aj do fajty, le. Ne, však to je můj starý známý, bro. Že mě přišel tady někdo dupal, kámo. Dej mě tu taku, prosím, dej mě tu taku, jenom tu taku, jenom tu taku, chci, skupky. Nice. Nice. Kámo, kolik máš? Ne, na to zapomeň, bráto. Damage, damage, halo? Vole, ty magore! Pičoně, prostě ještě musí nahitovat. To je halus, no. Tady je. Kam jako... Já to taku vyměním, nebo jako co to je za damage, ty vole? Tak, už bych jí vzal. Poslední dva, už jí vezmu. A on mě bude pušovat asi, co? A já se bude pušovat tenhle borec. To musím zabít. Ach jo, brácho. Co děláš? Tady je ten druhý, co je trash. Tady je ten, co je dobrý, no, bohužel. Tak to nebude trickshot, no. Tak to nebude trickshot, no. Tyčo, tak tenhle týpek dobře po tý publiky, kámo. Ty vole, no tak, tak, takhle spocenýho týka na publiky jsem solidně dlouho neviděl, ty pičo. To co je? To se posral, borec, ne? Dobře, no. Ty vole, zajebalo ti. Kamu tenhle tapek, to je typičo extrém. Či to můžete mi říct, co to je za borce? Jako takhle potí publiky, kámo, jako to jsem dlouho ještě ne, to jsem dlouho neviděl. Kamo, co to je za fight? Má nekonečno healu. Mě to nejde zničit, ta stěna jeho. Jako nevím, co mám dělat prostě.
Tenhle týpek ty píčo normálně světí publiky jak World Cup. Jako to je legit halus. To jsou největší tryhard, jako koho jsem viděl publiku, no. On prostě má lever. On mi prostě dává totální bomby a mu to takovou dám za 20. No, prostě čím co mi dá, čím co mu já dám. A jsem na hit, no. Kolik máš mat? Jsem tam neměl nechat tu bazu to. Ty pičo, tohle je fakt halus. Jako toho jsem prohrál, já nemám žádný shieldy. Jako to je GG. Jako zbývá mě jedna věc. To když udělám, že asi chcípnu, jako nejspíš. To je na stromě, kámo. Pojď dolů. Tak teď jsem dead. Tady je strom, nemůžu se jíbat. To je, ten to byl má jediná šance. Ty píčo, já mám jedno ležet. Má nekonečno shieldu, já prostě nemám co dělat proti němu. Jako GG prostě. Ty pičo, jako to mě zajímá. Co je tohle za tryhard kokota, jako to je extrém, ale. GG. Kamo, co to je za borce? 4 killy! Ty pičo. Ty vole.